Kámo, jestli se ten týpek bude omlouvat, že mu přišla předžalobka, tak já to reálně ztratím. Ještě si představ, kdyby tam po něm chtěli nějaký finanční odškodnění nebo něco, pane bože. Čus, čus. Čau, já vás vítám u mého dalšího videa a především tady zdravím Tadyho, protože Nazdár, samíku. vidím, že je můj velký fanoušek, že se kouká na moje videa, konkrétně 2 videa, který jsem udělal speciálně na něj. Viděl jsem nějaký části toho videjka, neviděl jsem to samozřejmě celý, já na to nemám absolutně čas, to si musíte uvědomit. Jsem dost zaneprázdněný podnikatel, dejme tomu, furt něco řeším, makám, pracuji non-stop 24/7. Našel jsem si advokátní firmu, který jsem předal tenhle případ, řekl jsem, hele, tohle už je přes čáru, nechal jsem si tolerovat veškeré reakce na mě a tak dále, co bylo v rámci zákona v pohodě. No, což je podle mě z části ta chyba, protože ta advokátní kancelář, hele, já na tohle téma nejsem expert, tak